Po studiích začal pracovat jako tanečník ve skupině UNO. Později vystupoval i v muzikálech. Nejúspěšnějšími byli Krysař, West Side Story a Drákula. V roce 2000 spolu s Michalem Suchánkem, Josefem Cardou a Veronikou Žilkovou účinkoval v zábavném pořadu TV Nova Teletele. Díky němuž vešel v divácké povědomí. S Michalem Suchánkem pokračoval ve spolupráci i po skončení pořadu Teletele na pořadu MR, GS a na internetové televizi Stream, CS v pořadu Kalendář Míši a Rýši. Spatřit jsme jej mohli v několika filmech, ke kterým patří Kameňák 2 i jeho třetí pokračování, Sněženky a Machři po 25 letech nebo Láska za milion. V současné době, 2013, se věnuje na TV Prima tvorbě improvizačního pořadu Partička společně s Michalem Suchánkem, Ondřejem Sokolem a Igorem Chmelou. 2014, v TGM, Talk Show Geni a Míši a v roce 2015 přestoupil s celým týmem Partičky na TV Barrandov, kde založili nový improvizační pořad La Parta. Vídat ho můžeme také v divadle a na divadelních zájezdech, které s Partičkou pořádají.